Vítám vás na Farmaceutické fakultě Univerzity Karlovy. Dneska probíhá Den otevřených dveří. Probíhá tak, že je nejprve úvodní prezentace, kde se seznámí uchazeči s tím, jak studium u nás probíhá, dozví se něco o fakultě, dozví se něco o univerzitě a potom jsou zástupci spolku studentů farmacie odváděni na prohlídku jednotlivých pracovišť, kde se mohou seznámit s tím, jak některá pracoviště pracují, jaké dělají experimentální nějaké metodiky nebo jakým způsobem mohou potom být nápomocní ve výuce, co se tam vlastně děje, takže to je potenciálně pro ně zajímavé, protože mohou vidět, co vlastně čeká v těch následujících 5 nebo 3 letech podle toho, který studijní program si vyberou. Studijní programy nabízíme 2, je to studijní program farmacie a studijní program zdravotnická bioletika a studijní program farmacie je potom ještě dostupný také v anglickém jazyce, to znamená pro studenty, kteří chtějí studovat v angličtině, anebo musí, protože přicházejí z jiných zemí.